Na úvodní stránce e-ambulance naleznete 3 dlaždice. Přihlásit se můžete do již existujícího účtu či si založit nový. Zdaleka nejjednodušší možnost je však jednorázové objednání k lékaři. Po kliknutí na dlaždici můžete vyhledat ambulanci lékaře či vybrat nemocnici, do jejíž ambulance se objednáváte. Uvnitř nemocnice můžete potom název ambulance vyhledat či jej vybrat ze seznamu. U některých ambulancí musíte ještě vybrat lékaře, k němuž se objednáváte, u jiných kliknete pouze na rezervovat na ambulanci. V kalendáři vyberete datum a čas, na který se chcete objednat. Naskočí vám formulář, o němž se můžete přihlásit již existujícími údaji. Pokud však žádné nemáte nebo jste je zapomněli, stačí v dolní části formuláře vyplnit všechny požadované kolonky. Na konci formuláře odsouhlaste podmínky použití portálu a opište bezpečnostní kód. Kliknutím na vytvořit rezervaci se rezervace vytvoří, o čem jste informováni jednak na samotné obrazovce, jednak vám přijde e-mail a SMS.